teďka vám vysvětlím, jak je to vlastně, jak se koukat na ty deprese a elevace. Jo. A je jedno jednoduché pravidlo. Já teďka udám teda pořádnou komoru, nebo řez teda svalovinou, myokardu. A tady máte levej ventrikul, jo, tady je endokard. A tady je epikard. Já to ještě předělám, to se mi nelíbí, tenhle. Jo? Tak, a co je důležitý je... Tohle z toho, já bych chtěl, nechtěl, aby mi to... Ono mi to bohužel... Co je důležitý je... Abyste si vzpomněli na... vlastně zásobení myokardu a jak je to s těma koronárkama. Ach jo, fuj. Jak je to s těma koronárkama. Tady bohužel mi to maže celý ty čáry. To se snad dá někde přenastavit. Ale... Tak, aby vám došlo, že vlastně ten myokard je zásobený z vnějšku dovnitř. Jo? Tady koronárka prostě jde vlastně, že jo, tady takhle teče a jde o to, že když to vemete jako dům, že jo, barák, tak nejhůř, jako co se týče topení, že největší zima je v tom nejvyšším patře. Že jo? A to je z důvodu tlaku a tak dále. No a samozřejmě tady nejvyšší patro pro nás je subendokard, tady. Protože ten je na konci toho větvení a vlastně to, tam jsou nejtenčí ty cévy. A to znamená, proč subendokard, jo? Pozor, subendokard. Protože ta nejsvrchnější vrstva, ta je úplně v klidu. Tyhle ty si mlaskají prostě štěstím, tyhle ty buňky. Protože ty mají rovnou všechno, kyslík a glukózu a ty to mají prostě jenom difuzí takhle z ventrikulu, ale ty těsně pod nima, ty jsou naopak jako na tom hodně špatně, jo? No a co to znamená? No znamená to, že když tady mám zúžení, tak to znamená, že první, kde vzniká ta ischemie, je přesně subendokardiálně, jo? No a jedno hrozně jednoduché pravidlo. Ať se mi cokoliv, nějaká neplecha se mi děje v rámci svaloviny myokardu, tak zpravidla pamatujte. Když mám problémy blíž endokardu, tak budu mít depresi ST. Když mám ale problémy v oblasti epikardu, jo, to znamená tady. A když mám problém v oblasti epikardu, tak budu mít spíš elevaci ST. Jo. A protože jsem vám prozradil, že ta ischemie začíná tady a ona vlastně, ta ischemie, probíhá postupně, se šíří od endokardu k epikardu. Jo. Takže já mám nejdřív ischemii a zatím dojíždí ta nekróza, když to trvá dlouho. Jo. Jasný? Nejdřív ischemie a potom nekróza. No a to krásně koreluje s tím, co jsme si řekli, že když mám jenom krátkodobý uzávěr, a nebo ischemii z důvodu teda zúžení a přetížení toho myokardu, no tak ta ischemie mi začíná prostě tady v té oblasti. A když to bude ta námahová ischemie, tak samozřejmě tak mám depresi, že jo? Nebo když to bude ta nestabilní už, tak zase je to dočasná ischemie, to neproběhlo celým tím od endokardu do epikardu, jenom v této oblasti je ischemie. No tak je tam zase deprese. No a taky to znamená, že když mám ten neúplný uzávěr z pravidla, nebo dočasnou ukluzi, kde probuhne už ta nekróza, ale nedojede to úplně celý, že najednou dojde k reperfuzi nebo něco, no tak taky právě, když budu mít takhle nekrózu, teda jenom tady v té oblasti, a tady to bude OK, no tak mám taky, je to spíš směrovaný k tomu endokardu a mám depresi ST, takže non-stemi infarkt, jo? Oproti tomu, když opravdu, jo, kor, tady se mi to ucpe krásně, celý. A už to trvá, zůstane to ucpaný, no tak mám
A už mi to přesáhlo na ten epikard, tak mám spíš elevaci ST, jo? A v čem je to super je, že mi asi i řeknete, ne, teďka se nebude jednat o nekrózu na podkladě, nebo infarkt na podkladě ischemie. Ale když má někdo epikarditídu, hádejte, jak to vypadá. Když má někdo zánět epikardu, tak typicky na EKG uvidíte a dokonce skoro ve všech svodech ST elevaci. Jo? Takže pamatujte si, když je to, když se něco děje, ischemie a nekróza u endokardu, tak bude deprese. Když to zasáhne celý ten, celou tu svalinu a hlavně ten epikard, tak bude elevace. No a vysvětlení princmetalové angíny. Zjevně, co se děje u těch mladších žen, co mají ty spazmy masivní, tak to jsou tak masivní spazmy, že oni stáhnou i ty cévy, co zásobují ten epikard. Na chvilku. A tam dojde k ischemii celý ty svaloviny najednou. Že to nepokračuje, nepostupuje od endokardu k epikardu, ale najednou prostě se stáhne ta koronárka celá. A ischemizuje zároveň celý ten myokard. A proto my tam spíš vidíme taky tu dočasnou ST elevaci. Jo? A ještě dotaz na EKG teda teďka. A přemýšlejte. Já tady pořád mluvím o ST elevaci, ale teďka. Máme různý svody. Když vám někdo ukáže EKG, tak který svod určitě hledáte infarkt. Hledáte, teďka máte za úkol najít rychle infarkt. Nebo vyloučit infarkt. Který svod vždycky musíte prohlídnout. A vyloučit, že tam není ST elevace. A nebo naopak ji najít, že tam je infarkt. Který to bude svod? Pojďte, řekněte mi nějaký nápady. Hledám transmurální infarkt myokardu. STEMI. Tak který svod vždycky kouknete? Na který vždycky kouknete? Na dvojku? Takže dvojka. Dvojka je, má nejhezčí zápisy, proto často vidíte v učebnicích, ale máte pravdu, dvojku. Dobře, tak dvojka. Nějaký jiný nápad? Nějaký jiný nápad, pojďte. Všichni souhlasíte s dvojkou? Je tady někdo, kdo je proti, kdo nemá rád dvojku, kdo by radši jiný svod? Nikdo, všichni souhlasí, jo. No tak, prosím vás, to by byl pruser hrozný, protože co si vy musíte uvědomit je, že svody fungují jako kamery, které vidějí jenom vždycky malou část nebo určitou oblast srdce, ale nevidějí nikdy srdce kolem dokola celý. Vy z jednoho svodu nemáte přehled o celém srdci, to znamená, vy musíte prohlídnout všechny svody a vyloučit ve všech svodech, že tam není ST elevace, jo. Protože když to nebude na druhém svodu, no tak třeba se jedná o nějaký infarkt, na který ten svod nevidí. Takže když hledáte prostě fokální nekrózu někde, musíte prohlídnout všechny svody. A hledáte prostě úzkostlivě, jestli tam není z té elevace. Jo? A když to najdete na dvou a více svodech, prostě tu elevaci, tak je to infarkt. Jo? Podle kliniky a tak dále. Jo? Velice pravděpodobně, když má takovou kliniku a k tomu ST elevaci. To je... Kontrolní dotaz. Když budete hledat arytmii, jenom jde o arytmie, třeba nějakou tachykardii, který svod určitě neopomenete? Co myslíte? Který svod byste určitě neopomněli? Jde vám o arytmii teďka. Vyloučit nebo potvrdit arytmii. Takže můžete si vzít jakýkoliv svod. Je to úplně jedno. Protože co se týče arytmii, každý svod vidí všechno, že jo? Vezměte si nějaký, který má hezký zápis. Ale všude vidíte vztah síní a všude vidíte vztah komor. Jo? Nebo když má fibrilaci, všude uvidíte tu fibrilaci. Je to úplně jedno. Jo? Co se týče časování srdce, tak to vidíte na všech svodech stejně. Jo? Tady nehledáte fokální lézy, ale jenom kde je vztah síní a komor. Jo?
Jasný, takže v případě, že hledám na EKG, nebo jde mi jenom o arytmie, tak vlastně můžu kouknout jenom na jakýkoliv zvod a ten je ten můj zvod, který potřebuji analyzovat. Jo? To znamená vlastně, jak je to s tou elevací ST? Znamená to, že já se kouknu, mám podezření na infarkt a hledám elevaci ST, že to je transmoralní infarkt, teda, dejme tomu příkladě. A jak to bude? No vlastně, když mám infarkt třeba spodní, který je docela nebezpečný samozřejmě a který typicky má i to, že má ten člověk vegetativní příznaky k tomu, protože ten infarkt se dotýká a je spodní, takže že jo, srdce leží na bránici a to vám prostě iniciuje vegeťák a oni mají nauzeu a tak dále, to, což je typicky u toho spodního infarktu. No tak se vlastně musí mít, když je to spodní infarkt, tak kde uvidím ty ST elevace? Já to uvidím ve svodech, kterými koukají na tu spodní část. A to je typicky, si pamatujte, o infarkt myokardu, když to je takzvaný diafragmatický fragmatik, tak typicky tu ST elevaci budete předpokládat v druhém svodu, že jo? Ve třetím svodu a AVF, jo? Oproti tomu třeba přední infarkt, jo, přední stěny, tak typicky to uvidíte na hrudních svodech, že jo, to je V3, 4, 5, 6, jo, jasný? Že tam bude ta ST elevace. Jo? Takže to já to i doplšu, když bude přední infarkt, tak to uvidím právě V3, V4, V5, V6, jo. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.